Čo, zdraví vás, jsme ti při dnešním dílu Tropic Craftu. Co se změnilo, co se nezměnilo, nic se nezměnilo od posledního dílu. Skončili jsme hnedka tady, takže já hnedka zasedu za tady těma borcema. Já doufám, že budou hodný a nebudou mě chtít zbít, protože já osobně jim nic neto. Já jim osobně nic nechci udělat. Ale jestli to budou nějaký piráti, tak nemám problém jim dát přes držku. Takže... Čau, kámo, halo, ahoj, dobrý, tak jste hodný, tak to jo, koukám, že vám to tu hoří, nic moc, co, musíte si to krásně vychytat, čau, máte pěkný jména, ale tamhle jsou ty houby, které jsem viděl v tom craftingu, ryby, já je nechci, nebojte, já se nevezmu, protože tady ten mod je určitě vychytaný. Koukám, že oni mají nějaký prut. To je dokonce tady bijou ty, jo. Docela blbý, že mají hnedka tady takhle sopku, no. Jako není zrovna ideální. Ale hele, to je string, ten chci. Tak, už mám na luk. Ahoj. Prostě mě na ně nekoukáš, koukej se na mě, halo. Halo, koukej se. Čau. Nesměníš za něco? Ale ty jsme to brali, jo. Tak to počkej, kámo, to bychom si nerozuměli, jako. Počkej, ono to dokonce, jak to fouká, tak ono se to... Ty to dokonce i takhle vezmeš, jo. Pfu, to jsou jako normální hráči, jenom mají jako inteligenci, bych řekl. Zajímavý. Ale ryba. Moje, lidám, ne, moje. Ahoj. Hele, leželi tu, takže vy mi nemůžete, ne, jsou, hele, protože když vás to hituje, tak to je jako, aloha, můžu tady mluvit, aloha, jo, počkejte, single player commands, jasný, to je single player commands, aloha, ale, aloha, boys, vlastně nic nenapíše, abych vám odpověděl, ale já tam mám ten single player commands. No, dobrý no, abych řekl, že jsme asi našli to, co jsme hledali. Já teda to natáčím hnedka, takže vy jste vlastně viděli ten předchozí 40-minutový díl. Teda zhruba, mám možná i víc, bych řekl 35, no. Je trošičku delší, ale zase mě to docela bavilo. Čekaj, já jsem tady někde viděl tu houbu, co jsem chtěl, co? Houbo, kde pak si? Už jsem zase plnej, demit. Že bych si dal na sebe šnorchl. Dobrý. A mám místo. Haha. Tak. Paráda. Tak tenhle z toho by jsem úplně chtěl ze všeho nejvíc. A jak je i vidět to, ne, úplně. Ten, to sklo jakoby v tom. Tak teď jsem se úplně ztratil. Hele. To má ten tyky. Ty kráso. Tak to je hodně dobrý. To je první kruh Minecraftu, který vidím. Hele, tamhle nějaká žhavá něco. Jo, ono se to jako... Ty bogo, tak to je moc masakr. Počkej, kde když udělám tenhle ten... Jde z něj udělat zpátky? Nejde. Aha. Tak nic, no. Nic to nechci. Já to všechno předělám zpátky do tady těch. Jo, jenom trošku třeba tady ten jeden, ať mám prostor. Ještě tady to třeba, tady ten stack. Dobrý. Ještě takhle, jo. Ať mám místo. Koukám, že ono se to zase, jakože, jako úplně, jo, jakože už to znovu chlí lávu. Tak to je dobrý, no, to je hezký, to je moc hezký. Mě by zajímalo, k čemu jsou tamhle ty, když vůbec nesvítí, jestli má nějaký větší účel. Hele, jsou ty. Ono to lítá, tak to jdeme radši pryč, já nechci schytat něco do ksichtu. Au, to je skoro jak most tady to, akorát most je víc pro... Hop, hop, so close. Ahoj, kravičky, půjčte mi nějaký maso z vás. Fuck. Tak,
podstatě problém, protože já nevím, co vyhoním. Oh, ty diabloky, ty jsem trošičku neviděl. Tu kůži asi na nic nebudu potřebovat. Jde si pohov, kámo. Tak už je taková nic moc. Možná, že kdyby se udělat takový ty sukinky. Počkej, já vlastně bych mohl udělat, když už mám ten craft, blbost, jaký craft, co melu. Ten Ris minimapu, tak bych si mohl udělat i ten chápu, proč ty sopky vždycky proč furt hoří. Hele, vás to neštve, že vám to tady takhle jako úplně jako, že hoří úplně. Co? Aloha. Bych ti něco dal, kámo, na, tady máš třeba steak. Nechceš jo, tak já si ho vezmu, no. Že si udělám waypoints a dodo. Vesnic, ne, to je taky moc dlouhý. Town. Jo, toven, donov, ne, dobrý. A dáme tam... Dobrý, to se mi líbí. OK, tak jdeme. Proč máte v ruce steak? Tím jako někoho bijete? Abych na vás zautočil, neby určitě po mně pak šla celá ta vesnice. tak to jsem nežral. Tak to jdu radši vodou, protože to se mi vůbec nelíbí, jako. Nekdo to trvá, než budu mít ten plnej. Aha, ono to není jako hnedka. Ty kráso, tak to ne, tak ahoj, to jako ne, vůbec to nestojí, ono to lítá až sem. Co koukám. OK. Táhni. Táhni pryč. Nechte mě. Ne, kolik vás tu pro boha je? Ahoj, pa, ahoj, mějte se. Ty si jde taky pokoj. Tak, tady se žeru to syrový maso. Protože mám zrovna v ruce. A táhnu zpátky k sobě domů. Jo, tam už to vidím, jak to svítí. Ono to není zas tak daleko. Ty krásu, no to lítáš takhle až sem jako, jo. No dobrý, já jsem docela daleko, takže... Aspoň jsem tak nějak jakože chytře. No tak, protože vás tu tolik, měl by to být nějaký poklidný ostrov, a ne, že tady po mně jdou kameny chodící a kostlivci s havajskou sukínkou a v ruce mají bambus. A podobně. A jsou to jiné činusní zvuky, tu jsou, co koukám. Tady někde je ten. Jo, tu jsem se trefil, tak to jsem úplně ustej. Tak to jsem jako úplně udělat nechtěl, ale když už tu jsem, tak... Ne, já tu mě stěžit nebudu, já jdu zase zpátky nahoru, protože se mi to nelíbí. Ne. Joha, tady. Čekat, já si to vezmu. Close enough. Dobrý. Dobrý, tak já se sem dám bot. Jenom takhle, ten, abych nezapomněl, kde to je, nezahučel tam. Což jsem taky schopnej, že jo. Tak, a sem si dám house. House. A, modrej, jo, ten můžeme nechat. Dobře. A teď už to nějakým způsobem rozstřídím. Takhle, tady je ten bambus. Tak ten ještě trošičku bambuspír. Takhle, jo, tady jsou ty diabloky, krásně. A tady máme ty oranžovníky a podobně, takže to si taky někam sem flákneme. Protože já tu chci mít ty. A já tu chci mít určitě. Aby mi tu rostly. Fajn. Si pak uděláme když tak nějakou farmu na ně. Takovou farm, který si uděláme. Fern, to vůbec nevím, k čemu to tu nosím. Jo, to je z té hlavy. Tady je ten bambus. Počkej, to už si můžu sundat. Lepší. Tady dám jídlo. A proč mám u sebe uhlí, jako? Co to má za smysl? Jo, já ho vlastně tam našel, že jo.
Ale tady jsou ryby, tak ty bych mohl pak, když tak, kdybych našel kočičáka, když tady vlastně nejsou úplně ty. Takže tady nejsou úplně vychytaný ty džungly, takže by to asi úplně nebylo ono. Tady a teda musel se zpátky. Tak a jdeme to dodělat, tu podlahu. No tak. Jo, mám tady ještě tohle. Dobře. O, to je dobrý. Krásně. A máme house. Ten je hezký. Tady máme i lehátko. Je, to je úplně pustý. Počkat, epický pohled. Aha, on se neotočí, on je jako ve vozíku. OK. A, takhle. Spravíme epický pohled. Tak, ty body mě tam trošku štvou. OK, tak teď už bych rád vyšel ven, děkuju. Jo, já jsem zmáčkl F8, tak to jo. A pak, že se to otáčí pomalu. Zase mám tu ruku blbě. Dammit. OK. Takže to už to mám skoro rozbitý. Co budeme dělat? Já myslím, že se ještě podíváme někam jinam, když už tu jsme, takhle. Třeba najdeme další takový ty hlavy vlastně bychom se ještě mohli podívat po nějakých. Když v nich jsou ty diamanty, tak bychom se jich mohli najít víc. O, tak teď jsem si, tak teď jsem to docela nevychytal. Teď jsem si pouknul do stolu. Au. Tak by v nich mohly být ty dia. A nemuseli bychom ani moc chodit do dolů. No jasně, teď tady jsou diabloky, tak. Oh, dobrý, ale do dolů stejně se budeme muset z nějakého, určitě nějakého důvodu, jak to znám. Ale není čím takhle nějaký národní bohatství. Ale no tak. Dobrý, takže od teďka už to budu obstavovat. Ne? Dobrý, děkuju. Možná, že tady najdeme i něco jiného. Hele, tamhle ta sopka, bych se chtěl na ní podívat, protože ta už vyhasla, to už asi ne to. To nemá na sobě lávu, takže se tam podíváme. Tamhle ta druhá, ta už zase tam šaškuje. Ale, to jste mi neudělal radost, já jsem chtěl to. Jsem chtěl ty, no, ale tak, když jinak nedáte, tak co se dá svítit, no. Ještě jenom železný, tak železný, no. Lepší než žádný. Huš. Nevím, jak je tady to zrovna odolný materiál. To na to. Hou. Tak to ne. No počkej, počkej, počkej. Ne, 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 neumírej. Jasně, já jsem měl půlku života, ale. Krása. Ale já nemám zapnutý ten. Já nemám zapnutý Deed Point Enable. To já chci. A zase vidíte, na té minimapě to je vidět, jako kdyby byla noc, ale přitom je den. A když je noc, tak je zase vidět den. Hele, tady nějaký blok, tak já tam šoupnu, ať to tady nekouká. Přebytečně. Kom, že tady těch bylinek je fakt hodně, těch kytek a podobně, určitě polovina z nich je jedovatá. Hlavně ty diabloky, tak. Až ježiš, já jsem se tu zase rozprsknul všude kolem. Jsem se měl vlíz do nějaký ty jámy. Jak se dělá, že si vlezete do jámy? Takže mám jenom jeden? Nebylo jich víc? Ne, vlastně jeden, druhý se mi rozbil. OK, dobrý, nic. Takhle, to sem, šnurchl semhle. Trošku to tu poskládáme. Tady někde byla lopata, tady. Tak, dám sem, ať to mám nějakým způsobem rozstříděný. Tak. Dobrý. Tak jdeme dál. Tady ten frajer, ten trošku brečí. Jdeme dál teda, no. Jdem se ještě kouknout kolem, jak to tu bude vypadat.
co tu najdem třeba? Ou, ou, ou. Čau, frére. Ty kosti si bych si mohl vzít. Tak. To mě nechci. Takhle, jo. O, to je hezká skalka. Ale to je ten tyky válečník, co by mě chcel kousnout zadek. Jdeme se podívat do TT. Já to řeknu takhle, já jsem si měl udělat to... Já už se nechci vracet. Takže já udělám to, že si... Když to mám tady takhle krásně při ruce, prosíme z toho jde udělat crafting table. Oh, dobře. Tak a kpelíček. Děkuju. Tak, dřeva je dost. Ale když jdu nahoru, tak nechci schořet a vezmu si sebou vodu. Tak. O, ta voda je úplně jiná. Je, jak jsem to bugnul, ne úplně. Co? Dobrý, tak tady ta voda se mi líbí víc. Ahoj, kámo. Pozor, pozor. Čau. Tohle je další, tam máš nějakého kámoš ještě. Běžte se třeba na pivo, jo. Mně to je jedno. Ježíš, už to zase střílí. Protože to jako jenom hoří, jo, nebo jak to je. Aha, jak tomu přijdu, ono to začne hořet. Že ono mi to trefí a zastřelí a já pak budu lítat s duchem. To jako není zrovna ideální. Takže jo, jasně, ono už to zase to vybuchuje, počkej, takže já načtu ten chunk a automaticky, automaticky to ono to lítá až sem takhle, tak to já jdu ještě dál. Ono to lítá možná přes celý chunk, jakoby kolem. Nic moc, no. Já jdu tady nazbírat možná i nějaký grapefruit, bychom si tu mohli nazbírat. Koukám, že tady těch džunglí je nemálo. Zase jenom slapling. Prosil bych grapefruit, děkuju. Ty borci asi jenom spí. Tady už je další džungle. Já bych chtěl najít zase další takový ty tyky valečníky. Nebo prostě chci najít ty diamanty v těch očích. Lak jako... Jo, dobrý. A teď už zasně, teďka zase čistý. Au! Hej! Co to je? Poison frog... Jo, tak to je žába, jo. Tak to mám asi trošičku buk v tom. Tam nechci. Hele, tady další houba. Proč tu jsou lagy zase? Žádné lagy neexistují. Už zase to se hudba, takže asi se stmívá. To je hezký teda, to je moc hezký. O, tak tomu já říkám džungle. To není jako džungle v klasickém Minecraftu, tohle je džungle. Tak. Ale přece jenom mod je mod, že jo? A mod většinou to upravuje do různých podob. Tak, ale tak tomu říkám strom. To je jak strom z Avatara pomalu. Ty kráso, tak to je strom jako bake. Oh, lolek. Tak to jo, no, tak to jste vychytali. Čekaj, já to obejdu a mrknu. Ne, vy jste otravní všichni. Ale tady jsou zase ty houby, já nevím, k čemu to je. Něco z toho vznikne, takže já to poberu, když už to tu je. Myslím, že ani nemá cenu stavit obilnou farmu. Dej, nech mě, ne. Sežeru, co sežeru? Sežeru tohle. Tak se zase půl roku počkáme. Tady to je lítající, takže říkám Avatar. Nejmenoval by se jmenovat tady ten mod Avatar třeba. Tam je zase tyky válečník, OK. Takže já se vzmu radši nechám u sebe tu vodu. Já vůbec nevím, čím se ty houby kombinují. Já se na to pak podívám, abych... O, další Avatar strom. Ale se to tu dělá příšernou tmuji, když to většinou děláš, jo, v džungli. A já teďka vidím nějak málo, mám to sami svítit do ksichtu z toho, z balkónu, z okna. Aha, hele, tam je nějaká... to je hezký, tak to jako jo, no. Je to dutý, co? Co je to dutý? Čeká se vezmu ten železný, když už ho mám, že jo, no. Mahagony lock, takže asi jako, že
Když máte Swamp Loggers, tak... Jo, jasný, ale to je jak u Ježíška, když měl ten... Tam ten jeden mod, taky se teďka nepamatuju jeho jméno. Počkej, a to rozrobím takhle. Mrknem nahoru. Jo, počkej, ono tu je nějaký spawner. Ten nechci, co? Co to je zač? Pro boha, co to je? Fuj, ne, nechte mě. To jsou nějaký šipky, nebo co to je? Co to je? To vyberu, nazdar. Askmet mask. Dejte si pohovoši. Jo, to je rozbit... Oh, to je... Foods dead. Jo, tak... Jo, to je nějaká jedová šipka. Aha, tak na to bacha. Co je tohle? To se dá nasadit? Unga! Dobrý, nevím k čemu to je, ale... Když mi řeknete... Azurit. Když tak mi poraďte, co to je. Já fakt tady ten mod hraju prvně a... Ta šipka mě teda vážně překvapila, abych se přiznal. Bože, mě zase trefí. Ne. Nope. Ne, nech mě bejt. Ahoj, já tu nechci zase schytat. To je divný, když se nemůžete hejbat. Tam s tím směrem máme dům. Já bych odskočil do vody, co? Ale jo, to se dá. Uf, počkej ještě. Juknu, jdeme na to, hop. Já už jsem se řekl, že ta voda je třeba vylepšená, že bych se rozbil, ale ne, dobrý. Mě to tak v letu napadlo. Ale počkej, to vlastně znamená, že i v tom druhém velkém stromě bude nějaká odměna nahoře. To tam zaletíme, že jo. Jak je to daleko k mýmu, 500, zhruba půl kiláku. Tak to jsem docela překonal daleko. Daleko. Tak, dojíme to a jdeme. A ani nemám vlnu, že bych jako třeba teoreticky si nějakou postel udělal. Hele, to se mi líbí, to chci. Dejte mi to. Co to je? Draka, já vůbec netuším, vůbec absolutně netuším, co to je. Ne. Nech mě bejt. Já vám nic nedělám. Tak proč byste mi něco vydělenili, dělali? Fuj, hnusný zvuk. Ple. Ne. Já vím, my to vezmeme, pokud to je jakoby nahoře, tak... A nepotřebuji si tady jednou šipku do zadku, takže to půjdeme krásně kolem. Aspoň si nadáme nějaký to dřevo, když nevím, jestli tady to dřevo je úplně jakože to normální, jakože by se z toho dalo něco postavit, ale... A myslím, že tam to je jedno. Tak, trošku se tu nasvítíme situaci a mrkneme na to. Teď byl lag. Jenom 30, jo, to je vlastně lock frame od toho, to je od Frapsu. A nevím, jak to dát pryč. Protože tam ten lock frame nemám zaškrtlej, takže... Ale slyším zase ty kosti, jak tam něco, jak se tam hejbou. O, kosti, to znělo jako ten slovenský Seroš. No, vlastně slovenská parodie na seriál. Tak, no tím asi ne, že jo. To asi není ideální. Čeká, já se to nemusím ničet, já ničím tady tu. Se můžu si teoreticky udělat i tu diamantíkovou. Aspoň se tu odsud i rozhlídnem. Jestli to nejsou zase nějaký další ty hlavy. Asi. Já jsem vlastně se chtěl kouknout, co dělají ty blinky, co s těma houbama. Jo, to je Croton. Aha. Paralyzer dart. Jo, jasný, poison a tady. Jo, takhle, to je, to si střílí tamti, že jo. To se dá nějakým způsobem vystřelovat. Fishing net, hele, rybářská síť, to taky můžeme potom čeknout. Ale Croton, to je, čekat, já to tu zrovna nevidím. Myslím, že tamhle to, ale já na to špatně vidím, takže... To je jako hnojivo asi. No jako určitě to je hnojivo. No, aspoň mám houby, že jo. Sice by byl lepší tam, ty z těch se dá udělat aspoň jídlo, ale... A myslím, že tam to je jedno.
Když mě to je jedno. Dobrý, to se nám rozbilo. Tak, a teď už pojedeme rychlostí světla. No, když nejlepší demontoval. Tak se to zrychlilo. No, tak Formule 1. No, už jde na to. A jedem. Dobrý. Ale já už zase nemám světlo. Tak sníme něco. O, nespadnout, hlavně nespadnout. Tam se pak podíváme, tam se mi to líbí. Tam je taková ta... Takový ty nízko podle... Bo jak jsou většinou v těch tropických těch, jak tam máte jenom takový ty... No, přesně tohle to myslím, takový ty... Fakt je tam jenom malinko vody. A je to jakoby strašně dlouhý, ale nevím, jak se tomu říká teďka. Já se nespomenu, jak se tomu říká, fakt ne. Zátoky? Ne. Já to měl nějaký specifický název, to si pamatuju. To bude zase dřeva, co? A už jsme nahoře. Podělávky 3000. Coconut bomb. Probo. Music disk. Music disk. Touch block, bambu. A... Ashen mask. To je asi to samý, akorát nějaký jiný. Bunga. Jsem frajer. Tak, to snad jde stakovat. Počkej, já tu mám ještě někde tu, ne? Uf. Neměl jsem... Nebral jsem... Jo, tak tím bych fakt prolizat nechtěl. Tak to si vezmem. Bambu chest. Ne, dejte si poho. Střelejte si po něčem jiným. Oh, teď se mi dostal pod do oka. Oh, nepříjemný. Tak co, zvládnem to? Myslím, že odsud je to ideální skokánek. Doufám, že to je hluboký. Uf. Dobrý. Jak jsem si to jenom vykopal, ne? Dobrý. Ale určitě lepší, než to procházet vnitřkem, že jo? Když tam bylo asi 6 pater, když do vás to střelí, tak... Jako zrovna to není extrémně příjemný, takže tak. Já tu nazbírám pár tady těch, ale už nemám prostor. Já už zase nemám prostor. Azurite, azurit. Mi je jasný, že to je azurit. A tam nejdu, mě se tam nechce vůbec nikam. Já se nechce do těch dolů, dokud nemusím, tak tam nebudu chodit. Hele, mám diamanty, takže... O, teď se setnil krásně a já vidím. Já jdu zase úplně pryč od toho hauzu, takže já to vezmu kolem, jakože, hele, krvičky, ahoj. Mě zajímá, jak funguje ta bomba. Jestli ji jako prostě jenom hodím, nebo... Čus. Můžu se tě strčit do akvárka? Ten se zeptal, nemusíš se hned urážet. Koukám, že se nám rozednívá, což je fajn, na jednu stranu, ale na druhou stranu... Na druhou stranu... Zase budou mít tmavou tu race minimapu. To je zvláštní, jak je takový ty přechody, jak jsou úplně tmavý, jo. To je... Fakt chunk error. A teď jsem si klepnul těma. No, teď jsem si klepl... Dammit, teď jsem si klepl hodinkama do skleničky. Tak, jo. Fajn. Vezmem to úplně kolem, aby se neřeklo. Steve, já už chci nějakýho zničit, zneškodnit a rozčtvrtit toho tyky váležníka. Nevím, jak se to dělá, jestli to je... Co když po tobě hodil bombu? Co? Zase ty ropuchy. Ne, nechci vás. Ne. O, takový double, ne, úplně strom. Já vůbec netuším, jak to funguje. O! Počkej. Wow. Aha, to by se nic nestane, nezjíš jako úplně nesmrtelný. OK, dobře. Jak myslíš? Já na tebe přijdu s TNTčkem a pak budeš chtít být zase smrtelný. Co to melu za bálhoviny? Co mnou je to těžký.
Ale tamhle zase ten velký strom, ne, já už nemám zase náladu s tím prokopávat. Možná, že kdybych na ně nalil lávu, tak by to taky měl nějaký efekt. Čekaj, já udělám to, že si nastavím tu race minimap option. Upright. Je to tady takhle nastavit, jo, tak to je úplně pro. Mapska, ale to je malý, to je velký, a takhle se mi to líbí. A mezi to procent large map. Já chci... Ne, jak to je? Ne, já chci prvá chunk enable. Tady se nějakým způsobem dává... I co tam chcete, jakože den, noc, i když... Dobrý, takhle, no, tak asi už to nefunguje, asi už to dalo pryč, ten autor. Ale tam je nějaká tata, ale tam už jsem byl určitě. Tak to mi nebude stačit, to už vidím od pohledu. S ním tady to, já si jíst tady to asi azurit ne, ale vůbec nevím, co to dělá. Tak to už se dojím tady tím. Tak. Ohy ovečko. Je, promiň, ty jsi tam spadla, jo. Nechci vlnu. Ježiši, ty zvířata jsou tak hloupí. Kolik mám prostoru? Dobrý, jdu. Zjebl mě, na co jsou ty masky, to je asi to hlavní, co mě teďka zajímá zrovna. Písek, tady asi něco mělo být. Jo, to je 66. úroveň, tady už se generuje úplně něco jiného, něco víc pro. Trošku mor listí, nezdá se vám. Tak, tamhle už je house. Ne, house.cz, to ne. Ale bylo by to dobrý, co? Já mám tady hnedka vedle sebe tu houbu. Hlavně, že je tady všude hledám. Ale to pak nakonec ten ta houba nebude. O, dobře, mě rostou kokosy přímo v houseu. Tak to jo, to si klidně nechám líbit. OK, no, tak já to zase naskládám nějaký věci. Ne, to chci k sobě. Škoda, že z těch bambusů nejde to zpátky udělat, protože to by se mi docela hodilo. Tak, budu se sem dám. A co dám sem? A se budu dát tady ty bambusy, protože těch je fakt dost. Teď headblock, to mě zajímá, co je. Tak, počkej, to si u sebe nechám, kdybych zase náhodou něco chtěl. To, jo, jídlo chci určitě. To tu nechám. Jo, tady je nějaký jídlo, tak to si vezmem. To když tak potom osmahnem. To jsem se jako zrovna úplně udělat nechtěl. Tak, tohle se tam dáme asi taky, vůbec nevím, co to je. To vypadá taky pěkně. O, to se ničí úplně rychle. To je možná jenom tchat blok, já fakt nevím, na to nepřeložím já. Teďka úplně si nejsem jistý, co to je a nechci tady dělat za sebe pitonce. Jo, to tam ještě dám, tam ještě narvu. Tak. Jo. OK, já bych řekl, že jsme toho v dnešním díle udělali dost a že to je zase dost dlouhý díl, než jako ten minule. Já se s vámi pro dnešní díl loučím, doufám, že jste si ho užili a my zakončíme tady to epickým pohledem, jak se tady užívám. Takže, čau čau.